Ahoj, mám zpracováno 40 titulů ze seznamu doporučené četby k maturitě a toto je první titul, první kniha, kterou nemám fyzicky u sebe. Měla jsem ji totiž jenom půjčenou od pedagoga Jaroslava Štefana. I tak ale jdeme na to. Na pozadí děje povídky Kulička se odehrává konec prusko-francouzské války, které se Guy dobrovolně účastnil. Jde tedy i o vlastní prožitky. Děj se odehrává v Normandii roku 1870. Francouzi prohrávají, což je pro armádu, která je proslavena statečností rána. No a nebyl by G pravý realista, kdyby nevykreslil i vojáky se všemi jejich vlastnostmi. A to je i opíjení a drancování. Velitelé mají zase strach z vlastních vojáků. Prusové se naopak chovají celkem slušně. Místní lidé se s nimi i přátelí, hlavně tedy s generály, podplácí je a tím naopak pomáhají například nastoupit do dostavníku a odjet z města. Celkem prchá deset osob. Ti se chtějí vymanit z nadvlády Prusů. Z nich jde o tři páry. Jeden z mužů je členem krajské rady, druhý obchodník a třetí je hrabě. Jejich chotě nedělají nic. Dále jsou v dostavníku dvě jeptišky a demokrat propíjející dědictví po svém otci. Poslední cestující je kulaťoučká nevěstka slečna Alžběta Rosetová. Muži mají společné téma, a to obchody a samozřejmě peníze. Jejich dámy působí arrogantně a baví se pomluvami. Přítomnost té holky, nevěstky s přezdívkou kulička, zbližuje zase je. Přitom jedna z dám je také známa tím, že sama jde s kdekým, když zrovna nemá svého muže doma. Cesta je velmi dlouhá a všichni jsou hladoví. Jediný, kdo má v dostavníku jídlo, je kulička. Se všemi spolucestujícími se rozdělí a jim samozřejmě jejich pokřivené charaktery nebrání si nabídnout. Morálně je tato postava na daleko vyšší úrovni, zdá se vyrovnaná. Vždyť před chvilkou se jí posmívali. V tom je hodně cítit kritika všech uvedených společenských vrstev, které autor postavil naproti kuličce. I v této povíce na mě působí čísla. Jídlo nabízí kulička ve 3 hodiny. Proč ne ve 12 nebo v jednu? Mnohokrát jsem o trojce už mluvila. I o jejím významu je to číslo biblické. A k tomu autor vtipně staví do kontrastu číslo 13, kterému se často přisuzuje to, že jde o číslo smolné. Po 13 hodinách staví ve městečku to, aby se ubytovali v hostinci. Tam se kulička zalíbí pruskému důstojníkovi, ten si ji nechá zavolat, ale ona ho odmítne je vlastenka a je to proti jejím zásadám. Jenže důstojník je kvůli tomu nenechá odjet, přitom by si ji klidně mohl vzít nejspíš hned, znásilnit ji, ale neudělá to. Ženy zprvu projevují soucit s kuličkou. To vystřídá zloba, protože tam tvrdnou je jen kvůli ní. Přitom pro ní je to přece jen práce. Dokonce se spolucestující mezi sebou dohodnou, že kuličku v hostinci nechají, ale s tím je důstojník vyrazí. A to je taky zajímavé. On prostě chce, aby přišla sama. Na řadě je přemlouvání. Kulička se má obětovat pro národ. To jí radí zbabělci, kteří sami zdrhají. No jo, v realismu jsou prostě hrdinové zřídka. Kulička jeden večer nepřijde k večeři, všichni oslavují, vtipkují na jí konto, snad nám je úplně nezničí, aby nám z ní něco zbylo a tak dále. Ráno se všichni scházejí před dostavníkem. Od kuličky se všichni odvrací. Dělají, jako by tam nebyla a jen si něco pošeptávají. Kulička se na ně snaží být milá, ale nic. Stydí se. Mrzí jí to. Nejspíš po probdělé noci si kulička zapomene na cestu zbalit jídlo. Ostatní už jsou v tomto poučeni a jídlo mají. Nikdo ji ale nenabídne. Ani je ptišky. Kulička má zlost, rozpláče se, ale sedí vzpřímeně. Tématem povídky je morální nadřazenost. Mravní hodnoty vyšší společnosti v kontrastu s mravními hodnotami spodiny. Žena, která žije na okraji společnosti, prostitutka svým chováním, ctnostmi všechny převyšuje. V díle jsou jasné znaky kritického realismu i naturalismu. Hlavní hrdinka je tedy nevěstka. Krizové situace odhalují pravou tvář všech zúčastněných v díle. Hm? Guy de Maupassant se narodil ve znamení lva byl uznáván už za svého života a patří mezi nejvýznamnější osobnosti francouzské literatury vůbec. Jeho matka pocházela ze zajištěné rodiny. Narodil se na zámku Miromesnil, kde se můžete i dnes nechat ubytovat. A narodil se jako člen šlechtické rodiny s přívlastkem D. Guy de Maupassant byl francouzský spisovatel druhé poloviny 19. století. Když je Mopasánovi 11, rodiče se rozvádějí a oba synové zůstávají s matkou. Guy je na ní fixován, žijí v Normandii ve městě Etretat. To si zamiluje, plní matčino přání a studuje v semináři, odkud je vyloučen a odnáší si v sobě hlavně odpor k náboženství. Pokračuje ve studiích na liceu. Po ukončení opět plní matčino přání a odjíždí do Paříže studovat právo. A tam už i natrvalo zůstává. V Paříži pracoval jako ministerský úředník a publikoval první povídky podepsané pseudonymy. Odmítl stát se svobodným zednářem. Ti usilují o morální a intelektuální zdokonalení lidstva. Vyznávají svobodu slova a jim nechtěl být proto, jak sám řekl, aby si zachoval právo říct něco špatného. Špatný však byl jeho zdravotní stav. Měl syfilis. Trávil čas v přírodě, věnoval se kanoistice. Díky své matce se seznamuje s Gustavem Flauberem, představitelem literárního realismu a naturalismu. Ten na něj má velký vliv. U něj si setkává například i se Zolou. Začne psát do novin, do listu Le Figaro a ve společné sbírce naturalistů vychází povídka Kulička. Ani kritikové nešetří chválou a přichází úspěšné období. Napsal přes 300 povídek, knihy vydával několikrát za rok a zbohatnul. Jeho literární románový debit Příběh jednoho života byl i hned rozprodán. Ruský spisovatel a filozof, představitel realismu Lev Nikolajevič Tolstoj o románu dokonce napsal, že je to největší počin francouzské literatury hned po bídnících. Díky finančním ziskům postavil v Etretat Giuf Dům, kde trávil letní měsíce ve společnosti přátel. Stal se otcem tří dětí Rok po narození prvního z nich se seznámil s bohatou kněžnou Potockou a dokončil tvorbu svého románu Miláček. A i tato kniha byla hned rozprodána a do půl roku opakovaně vycházela. Mopasán sám říkal: Miláček, to jsem já. Kvůli podlomenému zdraví a i ve snaze o izolaci odešel na samotu a do důchodu. Hodně cestoval. Z cest do Bretaně na Sicílii psal pro noviny reportáže i cestovní deníky. Svou jachtu pojmenoval Bel Ami, miláček. Seznámil se také s Alexandrem Dumasem mladším. Napsal román Mont Oriol, příběh z lékařského prostředí, ve kterém se věnoval novému vědnímu odvětví psychologii. Zhoršení zdravotního stavu mu přineslo časté bolesti hlavy i poruchu zraku. Zhoršilo se i jeho chování k okolí. Svěřoval se se svými depresemi, bolestmi hlavy, pronásledovaly ho nesnesitelné halucinace. To všeho dohnalo až k pokusu o sebevraždu byl převezen do ústavu pro choromyslné, kde o rok a půl později zemřel. Z jeho názoru na umělecké vyprávění můžeme připomenout i to, že autor románu je ten, kdo ukáže člověka takového, jaký skutečně je, odmítání romantického románu ovlivněného zkreslenou poetickou představou a také odmítání symbolické tvorby s přemírou psychologie. Hm?